Má pomlčky v těle. V mezerách, které se za nimi otvírají, se kýve moje nevypraná krev. Na jejich okrajích pobývám ve studu. Prsty tlačím na výška. Pozoruju vzorovanou tmu. Než jejich okraje zmodrají a splsnatí, jsem už dávno zasypaná hlínou. Jako hrudka vyplněná masem. Své pohyby umím plně slumit. Podkožní místa se rozepnou v komory. Odstup, který neměřím kroky, si ve mně vyšlapal důlek. A mně se přitom jedná o uříznutí roury. Nevařím, ale dělám si zásoby. Vařič je studený vedle špinavého prádla. Tělo v pytlíku připíchnuté na strop se houpe. Houpy houp. Tady nikdo není. Nikdo není unavený. Všichni mají zavřené oči. Nikdo nemluví. Nikdo nespí. A na chodbě jsou zásoby cibule. Ořechy až příští rok. V úzké škvíře za dřevěným ostěním pokoje vlhne tkán. Plátem se obalí ze zvyku. Je slyšet, jak se mírně hloubí podlaha. Jak málo stačí k díře. Květám kypřeným pod jazykem. Vedle je nejblíž. V měkčích koncích prstů máš násobky jiných těl. Tísní se v nich slouplá, volná těla. Vplazím se dovnitř s něčím ostrým, nebo s něčím tvrdým. Páteř drží. Upleteš váček. Schováš ho za záda. A tím místem rychle projdeš. Váček schováš, nebo ho tam ztratíš. Naplavenina je totiž něco jako vor. Něco, na co se dá stoupnout, nebo na tom stát. Studí mě náramky na zápěstích. I z nechtů, co si visí. Jazyk propojuju s nechty úzkým řetízkem. Pokrývku hlavy vytrhnu z papíru navlčeného ve tmě. Na prstech mám tři díry. Večer odněkud páchnou. Od 6 ráno jim rostou výhonky, které je potřeba zkrátit. Při jejich zastříhávání rozlišuju podle vůně. Po zádech pliš a vepředu taky. Na místo dojetí něco tupého vtlačeného do kůže. Jako lék. Kluské rýpání do opakovaného ticha udělá závit. Zůstaneš v něm jako v prstu. Hmatem se zaříkáváš dovnitř.
nový přístup k atopickému ekzému. K díře stačí málo, ale být vedle je něco jako místo, kde se nakonec uvelebíš, protože vedle je nejblíž. Klacky zapřené o dveře jsou opatření na noc. Nechám přivřeno, kdybych se mohla vrátit. Kraslici ti namaluju na vajíčko. Ve výstřihu řetízek z jizvy od horké vody. Štíti je to jedno. Na kůži si přiškneš značku jizvu ve tvaru křídel. V dálce mezi prvním a druhým masem mrzne. Maso vypadá jako místnost. Ta minulá měla taky čtyři rohy, ale každý na jiném místě. A mezi nimi pršelo. Mokrá se protahovala do chůze. Jako by se vše dělo pod námi. Jsme zerví malé nevyprané tělo v místech, kde zadrhával v mluvení. Dole k břichu přilepíš škvarek, pod zadek pařez, okroužíš se chlebem, a trochu se nahrbíš. Měkkou výstelku podrbeš a schováš pod zip. Jizva je pomlčka v těle. Pokrývku těla nosím i sfraštěnou. Jsem uzel zabalený do oblečení. Mezi kůží a bavlnou táhne. I pod kůží je větrno. Ten neklid jsem položila na postel a nechala obrůst srstí. Míň se chvěje. Vnitřní zima pálí do červena a váže na sebe ticho. Seď za mřížemi oken se v té chvíli podílí na všem, co mám uvnitř. A za co se peru? Jsem boxer převlečený za blondýnu. Jsem zaťatá pěst vrostlá pod hrudní koš. Přivlastnila jsem si dvůr mezi zdí a mřížemi v oknech. Neměla jsem žádné rybářské potřeby. Prsa ani stíny po prsou. Pod rty jsem měla bílé ráno a v ústech mi měkla tkání. Dál bylo cítit únavu ze slov. Se svých těl jsem si musela vybrat jen jedno. Je v něm spoustu místa. Každý den tam odkládám malé, ochmířené věci. Některé z nich se dají prosvítit do ruda. Na místo modlitby si kůži okolo úst se škrábeš do hladka. Květinové motivy se rozpouští obavě se záštěk druhým. Krajina se znatelně odlupovala. Stínu vždy něco chybí.